Koncem června se kralupští zastupitelé sešli na veřejném zasedání, aby ještě před dvouměsíčním obdobím dovolených rozhodli o důležitých záležitostech města. Nejdříve byly na programu finanční záležitosti a s nimi schvalování neinvestičních dotací ze státního rozpočtu, například na zabezpečení školních soutěží a přehlídek pro Dům dětí a mládeže a Základní uměleckou školu. Zastupitelstvo města schválilo způsob využití odvodu části výtěžku z výherních hracích přístrojů ve výši 1 816 000 korun, a to na sportovní účely, konkrétně pro stavbu víceúčelového hřiště v areálu středního odborného učiliště chemického. Dále bylo schváleno několik půjček z Fondu rozvoje bydlení kralupským občanům na výměnu oken starších 10 let. Další zájemci o půjčky na výměnu oken se mohou hlásit na finančním odboru. Kralupští rybáři postupně zvelebují areál bývalé střelnice u Strachova, kde chtějí vybudovat klubovnu pro činnost mládežnického kroužku. Své pomocí si zajistili oplocení areálu, úpravu travnaté plochy a spoustu hodin práce věnovali i opravám klubovny. Na budově je ale nutné vyměnit střešní krytinu a opravit krovy. Na to finanční síly rybářů nestačí, a tak požádali o pomoc kralupskou samosprávu. Zastupitelé po projednání žádosti souhlasili s poskytnutím finančního příspěvku ve výši 70 000 korun na opravu střechy střediska rybářské mládeže Střelnice z prostředků určených na podporu společenského, kulturního a sportovního života ve městě. Příprava rekonstrukce pavilonu, čekárny a prodejny na Seifertově náměstí v Lobečku zase o krok postoupila. Podle vypracovaného rozpočtu k projektové dokumentaci vychází celkové náklady rekonstrukce na 4 miliony 946 tisíc korun. V rozpočtu města na letošní rok je vyčleněna částka 300 tisíc korun. Dále je na tuto akci přidělena dotace z ministerstva financí ve výši 3 miliony 700 tisíc korun, kterou město získá, pokud splní podmínky pro přidělení dotace. K celkovému pokrytí nákladu stavby tedy chybělo 1 100 000 korun. Zastupitelé souhlasili s uhrazením této částky z rozpočtu na rok 2007. Sportovní komise předložila radě města ke schválení návrh výše příspěvků na podporu grantů podávaných sportovními oddíly na sportovní vybavení, údržbu zařízení a podobně. Zastupitelé vzali na vědomí informaci o grantech a přidělení příspěvku 15 000 korun Klubu českých turistů na údržbu turistické základny, oddílu juda 25 000 korun na údržbu tělocvičny a schválili příspěvek ve výši 60 000 korun oddílu tenisu na údržbu a provoz budovy. Příspěvky budou poskytnuty z kapitoly rozpočtu určené na podporu sportu. Víte, kde je v Kralupech ulice Lešanská? Na mapě byste ji zatím marně hledali. Je to totiž nově schválený název pro vznikající komunikaci v Lobči. Nad Hostibejkem, směrem k Lutovníku, vyrůstají nové rodinné domky. Zanedlouho tu vznikne celá nová ulice, protože domků má být celkem 21. Vedoucí odboru vnitřních věcí městského úřadu v Kralupech nad Vltavou tedy podala žádost o schválení názvu pro tuto nově vznikající komunikaci. Zastupitelé měli k dispozici návrhy názvů ulic a stanoviska od stavebního odboru, komise výstavby, komise kultury, městské knihovny, městského muzea i od inženýra Stupky, místního rodáka, pamětníka a znalce historie našeho města. Nakonec zastupitelé rozhodovali mezi názvy Lešanská ulice nebo Větrná ulice. Většina zastupitelů nakonec dala přednost názvu Lešanská podle nedaleké obce, ke které ulice směřuje.